Tohle můžu dát na něj. Tohle můžu dát na tohle typika. To pojďme se sumírovat nějak, co komu dáme, jo? Myslím, že to... To by byl takový bait, že to dáme buď to zítra, nebo to dáme na příštím streamu, čete. Koukám, že už je skoro 12, ale že bych si to jako všechno připravil. Já totiž mám pocit, že i výbava jde malinko víc potunit. Medium armor bohužel, no já, on nemůže mít. Zničí ACčko bohužel, no. Je škoda. A tohle může použít určitě, tím bude ještě silnější. Myslím si, že máme Potion of Haste, ne, jestli jsem tam tu někde. Se funguje. Speed teda. Mám Potion Speedem, že ten je jenom na dva kola, to je docela dobrý. Tohle je history na něj. No asi. A jestli se nepletu, tak haste tady castíte z předmětu, jenom jestli to tady takhle, ale je extrémně silný, protože nemůže na ně padnout koncentrace. Takže to mohlo jít. Už nedržím oči, dobrou a good luck, Rivene, měj se. Děkuju. Rozhodl jsem se, že to budu dělat tak dlouho, dokud to nevykosím. Jestli můžu to vykosit. Tam byly všechny illuminated, znamená co? Co znamená illuminated? Prostě, že na ně svítí, že nejsou v dim light nebo v dark? Že tam všechny byly illuminated, ne? No a co nejvíc AOEček to chce. Tak. Jenom hledáme věci, co by se mohly hodit. Morf je bohužel tady sračka. Minor Elemental by nám možná mohl pomoct. Je fight jak svině teda, ale. Tohle můžeme taky když tak použít. Když nevím. Crazy, ahojky, děkuji moc krát za follow, vítám tě tady. Beru, jak jsme se dostali do toho Shadowfellu a byly tam jen kameny a velké vichry, tak mě dřív napadlo, že to je plán Pandemonium. OK. Já jsem jenom koukal, jak jako jumpujeme a byl jsem úplně nadšený, hendo. Tady neviditelnosti by se mohly hodit, když to nabustím. Šípy stejně nebudu používat.
Thunderový poison může být taky dobrý, protože by usnul. Že už nic. Dobře. Tady. Source form normal, dimension door. No confusion. Určitě healing potiony. Dobrý. Boží kozlo, tašen smích, třeba se rochechte a rozpadnou, to by bylo super, no, trvá strome. To by bylo dobrý, ale myslím si, že ne, hele, že to fungovat nebude. Dead saving to nepotřebujeme, protože to už je pozdě. Jakoby Gale má tu speciální abilitu, že jo? To jsme ještě neskoušeli. Že speciální abilitu Gale zkusíme. Tak když tak zabije úplně všechny, to bude prdel. Dneska já to jdu taky zabalit. Dneska na trenálu byl masakr, takže chápu okami. Dobrou noc. Jo. Atomovka Gale bychom mohli zkusit. Já nevím, jestli to právě jako... Bylo mi řečeno, že to jako může používat, že jo? Ale jako... Jak je to tam popsaný, to zní skoro jako, že... Je to na ten finální fight, ale to bude cool, jako. Tomovka Gale vyšel. Na to musím zapomenout. Napiju se. Okami. Tady to je dobrý. Nakupoval jak divej. Tomu ho silencne a breakne mu to concentration, což si myslím, že na toho zasraného dětka by mohlo být cool. Dáme u Gale pryč, dáme to takhle, uděláme Gale, dáme ke Gale všechno. To si myslím, že by mohl zabrat. Je to vždycky taky, ale kdyby se to dobře zahrálo. A budeme si lámat hlavu. Hlavičky, hlavičky, čete. Lure teoreticky předtím nezačne fight. Fire resistance, tam nic takového nebylo. Použít Galeovu atomovku až z následky bez loadingu, přesně tak, no. Musel jsem ubrat ze skillu, když jsem přišel rovnou k TPK. Rozumím tomu, Tomáši, samozřejmě. Tento killer není dobrý, temporary hit points will become blessed. To je dobrý. Nabav předtím. Taky dobrý nabav. Hold person by byl dobrý, jenomže kých je tam hrozně moc, který já musím nejdřív bohužel odstranit, tak neudržím koncentraci. Tohle je dobrý. Udržím koncentraci lépe. A jeden fireball, teoreticky další. A jsou dva lightning bolty, pojďme. To je další invisibility, můžeme být všichni neviditelný. Tohle je taky super, dostaneme iniciativu, ty vole.
Ráno moudřejší večera. Vysad se postupně odpraví všechny komponenty a nakonec se přestěhuje s Shadowheart na farmu a budou spolužit čas. To mi zní dobře. To mi zní skvěle, Hendo. Vyverný toxin, pojďme, detektovat si k hovnu. Sfíra na hovno proti mrtvým. Deci, tak. Tady. Stay a while and listen. To je Shar Aegis. Nojmi si. A tak zkusíme to na tu kolektorku. Děkuju za 5 kilo. Děkuju moc krát. A držím palce. Samozřejmě. Neboj se. Díky moc za posunutí subatonu. A snad to vyjde. Děkuji za podporu. Já chci to větší armor class a tady je jenom, já to vím, co jsem chtěl dívat. Tady je ten šarovský, a co je Shar Aegis jenom. No, zase to samá chyba. To má rozdíl oproti normálnímu shieldu. Jo, že na to nedržím koncentraci, jasně. Že to může mít, už to chápu. Takže když to sem dám, to může mít 23. Já nevím, jestli zapnutí. Děkuju. A děkuju, že se sem vracíš a snad se tady ještě uvidíme. A aktivování tedy toho, jako chce po mně akci, nebo ne? Dimension Door mít po ruce, tak je jako zahození. Já jsem Balery dneska ukazoval kámošovi a prodal z toho docela nadšeně, píše Vanel. Že si to nejspíš koupí, tak jsem ještě k tomu doprošel tvůj kanál. Ježíš, moc děkuju. Hlavně doufám, že ho teda přesvědčíš, to je to nejdůležitější, že jo? Vaneli, a snad vám to v tom koupu půjde. Pořádně užijete. To si dáme na začátku, teoreticky. To nám dá další 3-levelový spell. A tohle taky. Tyhle no. Tyhle všechny věci, podle mě. A jak si to kle otevřel inventáře, docela by mi to pomohlo, mám to hrozný bordel. Tabulátor, Lord Savior. A mrkni na můj poslední YouTube, vlastně to v posledním neříkám. Teďka budu dělat nový YouTube video, tam říkám všechny tyhle ty různý zkratky a vychytávky, jak se orientovat tady v tom všem. Ale tohle je za mě vyndaný jako všechno, co by šlo dělat, kástit, tunit. Tady chci asi spíš tohle teda.
to lepší. Tak jako všechno. Super, tak na to mrknu. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Mám videa z průchodu a přesně jak píše Blacksim. Mám dva kanály a jeden je právě jenom na průchod. Průchod jednotlivýma RPGčkama, takže tam tahážu. Nic se neděje, úplně v pohodě Hattori. A ten druhý je soustříhaný videa, no. Tak. OK. Čete, já to tady asi nechám jako cliff. A uvidíme, jestli to budu hrát zítra do polko. V rámci ještě subatonu, a nebo ne, a budeme to hrát v rámci už normálního hraní tady na korporaci. Ale tohle mi přijde jako úplně nejlepší cliff, co může být. Takže... A fakt to chci rozsekat, jakože... Jestli bude jenom malá šance na to, abych se všema těma artefaktama a se svým skillem D&Dčka to dokázal rozjebat, tak bych to rád sundal. Uvidíme, zda se Laca dožije rána, přesně, přesně. Já napíšu teda si před fightem. A je to teda úžasný. Tohle je krásný, těžký fight, který si budu muset ještě... Určitě si budeme muset dát krátký odpočinek. Ten máme. Všechny vybavit. Pak tam vlíst a uvidí se. Budík v 05, aby viděl, jestli vstává k Baldurům, nebo jestli může další dva dny prospat. Long rest nevím, jestli dáme, ale vlastně bychom teoreticky mohli. Asi bychom měli i, že tím to přemýšlím, jo. Asi dáme long rest předtím a pak budeme hned fightit. Už jsem to našel? Paráda, Hattori. Takže takhle to uděláme. Jo, já dávám takhle pryč. Zase. Dávám pryč hru. Nechám tady hudbu. Ježiš, to mám rád, ten song zrovna. A či to uděláme to tak, že teď to necháme na náhodě. Důležitý je, že budu dělat jako, že to nevyjde, to mi přijde lepší a pak budu raději spíš překvapený. A každopádně moc děkuju za celý subaton, už to radši teď, kdyby náhodou, tak já vám poděkuju znova, to je úplně v pohodě. Byl to úplný mazec těch 7 dnů, jakože úplný mazec těch 7 dnů. Hrozně moc jsem si to užil, šlo to docela v pohodě, naštěstí jsem se na to vybavil, už jsem tady měl nějaké jako zkušenosti z předchozího subatonu a ty mi hrozně moc pomohly, jako jak se nastavit kameru, abych mohl v klidu spát, jak se to tady udělat, jak jíst, že u toho musím cvičit, polohovací stůl taky hrozně pomohl. Všechno jsem si zařídil, až na to, že dneska ještě budu muset dělat chviličku primu, takže já tady ještě vlastně jakoby dám waiting screenu, ale uvidíte mě rozmazanýho a já tady budu poločku koukat po chatu, ale myslím si, že hoďku, možná i dvě, budu dělat ještě primu, protože musím. Byl to skvělý týden, bylo to úplně super. Trochu mě líto a jako mrzí mě, že až budeme to hrát normálně tady na korporaci, tak tím, že se tím vlastně úplně neživím, tak to nebude taková nálož, že budeme pomalej. Takže se nebojte, určitě mi všichni předběhnete, ale určitě teďkon hodlám hrát jenom Baldury. Všechny ostatní věci, to znamená retro, tady hraju občas nějaký i RPGčka, i jiné věci. Hodlám hodit na chvilku bokem, stejně tak Pillarsy, hold teďkon budou trošičku trpět, pak se k ním vrátíme, to bude docela dobrý downgrade, jsem zvědavý, jak to zvládnu, ale určitě se k ním vrátíme, půjdeme jenom tohle. Kdyby náhodou. Já dám vidět na sociálkách, pokud to skončí přes noc a vyhlášení uděláme, to taky dáme vědět přes sociálky, vyhlášení bychom udělali hned během toho prvního streamu, který ohlásím. Já si myslím, že budu potřebovat 2 až 3 dny odpočinku, pak uděláme jeden stream, kde ještě nebudou ty futury, které tady jako jste si nazbírali. Je asi 12 nebo 13 a uvidíme. War never changes. Jak říkám, možná se tady loučím zbytečně. Jste normálně neu...
A možná taky je správně, že se loučím. Akoru si moc krát děkuju za 500 korun. Píše, říkala tady někdo kolektorka, jsem zvědav, jestli se tu potkáme zítra. Jo, autorka, zítra jsem zvědav, jestli se tu potkáme zítra, já taky. Děkuji za přispění a Chorusy, děkuji moc krát za podporu. A děkuji moc modům, upřímně, bez modů by to nešlo, byli jste tady noví lidi, doufám, že jsem ještě rád, že budete chodit dál a mám pocit, že jsou teda hustý jak svině. A ještě pak musím nějak pozvat na pivo, vidět se s nima a hrozně poobjímat, protože takovýhle backup jen tak někdo podle mě nemá. A děkuji všem lurkerům, Helkolouškovi tady koukám a Kadounovi, který se vrátil. A i ty jsi tady byl často v Lexime, takže vám třem děkuju nejvíc a super. Aspoň na chatě nepřijdu. O co myslíš? Jo, o to. Bylo to úžasné, bylo to super, bylo to skvělé. A fakt se to povedlo, podle mě jsme to udělali vkusně dobře. Videa budou o Baldur's Gate, budou i mimo. Já mám spousty saveů a mám spousty nápadů, co chci udělat za videa. Takže i když nebudu hrát třeba na streamu, tak určitě budu hrát někde jakoby mimo. A budu dělat další videa, protože fungují. Krásná a oproti minulému sobatonu klidná práce. To je pravda. Takže ještě jednou děkuju, já vám potom ještě určitě poděkuju na sociálkách, určitě vám poděkuju na příští sešně. A když to dál půjde, tak to dál půjde, já se probudím a jsem tady k dispozici. Dám si budíka, přesně jak říkal Strásta. A vrátíme se k tomuhle, protože to je pěkný klip, jo. Takže tak. Vážně klidná, tomu se nechce věřit. Myslím, že to docela dali dobře. Na mě působili klidně, modi, když jsem si s nima volal a tak povídal a tak. Takže mazec. A vyhráli jste. 7 dnů jsem nečekal ani v mé nejkrásnější verzi. A to si myslím, že na rozdíl od mých modů jsem spíš pozitivní, občas až naivní člověk. Takže zase jste všem vytřeli zrak, včetně mě. Proti minulému to bylo šílenější. Okay. Tak jo, já jdu spát. Uvidíme se tady, uvidíme zítra. Mějte se, opatrujte se. A určitě se tady nevidíme naposledy. Takže zatím. Čago! Forgotten gold, the pines were old.
like torches blazed with light.
Thank you.
Stay a while and listen. Děkuju, ty blázne. Děkuju, Elko. Ještě opravuju scénáře, víš, ale díky moc.